Ohromující burácení motorových pil, vůně dřeva a 3 dny práce mistrů řezbářů. Skuhrov nad Bělou přivítal druhý ročník řezbářského sympózia s podtitulem Proměny dřeva. Já v tom vidím krásný to, že to je takový návrat k přírodě, že člověk si zase začíná vážit trošku těch normálních věcí po těch plastech a po tom období prostě tohodle moderna. Se zase vracíme k takové té klasice, ke krásnému dřevu, který tady vlastně v Horlických horách je všude kolem nás. Zaplať vám. 4 řezbáři, každý z nich dostal zadání na téma hrad. A tak vznikaly sochy, které budou místní zříceninu zdobit. Takhle skuhrovské panství vypadalo. Na správném hradě nechybí trůn, pochopitelně ho hlídají rytíři, a co by to bylo za hrad, kdyby na něm nebyl zlý kat v nadživotní velikosti. Takhle jak to vidíš, tak na tom není žádný dláto, je to čistě motorovkou. Přijde na to ještě brus, není to úplný finále, takže něco se obrousí, něco se bude patinovat. Do finále tam bude taky jedna barvička, to si neodpustím, ta kukla musí být červená prostě. Pořadatelům se podařila opravdu úctyhodná věc. Na proměny dřeva přivedli nejlepší řezbáře motorovou pilou v republice. Objektivně lze říct, že tyhle 4 kluci byli nominovaní na světový pohár do Německa v tom rychlořezání. A jezdí tam už několik let řezat na tu, řeklo by se říct, až olympiádu na Husky Cup, který je považovaný ve světě řezbářů motorovou pilou za takovou nejlepší akci nebo největší v celosvětovém měřítku. A tyhle kluci tam jezdí a dokonce soutěžili letos v tom speed carvingu přímo tam. A tím je daný teda objektivita toho, že jsou asi nejlepší. Dřevo je prostě zázrak, že jo? To je nevídaná věc, nic není podobného. Dřevu. Nic, ani kámen, nic se nepřibližuje dřevu. Furt je to živý, furt to pracuje. Jak vždycky říkali tesaři a truhláři, že dřevo pracuje na rozdíl od lidí pořád. Je to živý materiál. A tohle už jsou záběry z takzvaného speed carvingu, nebo chcete-li rychlořezání. Řezbáři dostanou špalek dubového dřeva a na svoji práci mají jedinou hodinu. A tohle je výsledek. Za rovných 60 minut vznikla díla propracovaná do těch nejmenších detailů. Vytvořit něco, co má dlouhodobou hodnotu, to znamená, že vytvořím věc, za kterou lidi přijedou třeba za 5 let a ona tady bude a budou se u toho fotit. A samozřejmě baví dokázat tou motorovkou co největší detaily, co největší jemnost, to je to, co mě na tom fascinuje. No. Každý řezbář má svůj rukopis. Vytvořit takovou sochu je opravdu sportovní výkon a chce pořádnou dávku síly. Používají se téměř výhradně 5-6 kilové pily na speed carving, tak aby to odsejpalo, aby to řezalo. Takže hodinu držet v poloze, která je neúplně přirozená, to na dlouhé ruce, nebo můžeš mít tu pilu chvíli nad hlavou, takže vydržet tohleto hodinu je opravdu práce pro chlapy. Řezbářské sympozium ve Skuhrově není jen o motorových pilách. Je to oslava dřeva se vším všudy. Stánky s dřevěnými výrobky nebo řezbářský workshop u místního řezbáře, kde jinde než stylově na faře. Jednak jeho tvárnost, přírodní materiál, jeho vůně a strašně je to krásný, když člověk může tvořit to, co ho baví a dostane se do hloubky a dřevo mluví a má v sobě vůni i při tom řezání. Je to krásné. Takový byl druhý ročník řezbářského sympózia. Skuhrov nad Bělou má ambice stát se mekou dřeva nejen v Orlických horách, ale i v celém východočeském regionu.